Letos je tady 200 účastníků. Bajvoko, je tady hodně přes 40 saxofonistů, je tady 14 trumpetistů, asi 11 nebo 12 trombonistů, přes 20 bubeníků, hodně kytaristů je tady přes 20 zpěváků taky, já nevím, asi 8 flétnistů a tak dál. Pochopitelně to rozdělení v podstatě logický, protože když někdo hraje na saxofon, tak asi chodí do třídy k saxofonistovi a tak dále. Ale pak už nikdo nikomu nic nenařizuje. A to je vlastně duch toho Karla Velebného, který nikdy nikoho do ničeho nenutil, protože on vycházel ze zásady, že nikdo nehraje špatně schválně. Prostě každý se snaží hrát, jak nejlíp umí. To se my tady snažíme zachovat. Já jsem absolvoval hudebku jako houslista, ale protože já jsem skončil vlastně někdy v nějakých 16 letech tu hudební školu, což byla doba těžké puberty, a já jsem měl taky pocit, že housle se do jazzu nehodí, a to tak jsem na ně přestal úplně hrát. Já jsem nebyl nikdy bůh ví jak dobrý muzikant, mě to spíš bavilo tak pro sebe si zahrát trošku. Já jsem původně chemik. Já jsem učitelka na zvuš. Já dělám mistra bruslírny. Jsem obchodní zástupce s dětskými hřišti. Jsem nezaměstnaný. Jsem studentka a zrovna teď dělám langoše na přehradě. Já jsem tiskař. Já učím na základní městské škole v Kyjově. Já jsem ajťák. Já jsem elektrikář a místo šrobováků v práci mám tady paličku. Já jsem fotograf. Já jsem pro zábavu bubeník a pro zábavu a obživu zubař. Výzkumný asistent. Vědecký pracovník. Majitelka kavárny a majitelka obchodu s gramodeskama. Pracuji na radnici a prodávám tam lístky do věže. Čím se živím? Kadeřničinou. Živím se jako datový analytik. Živio. Já se teďka živím tou čočkovou polívkou. Živím se jako popelář. Já se živím rodičova. Já se teď neživím vlastně, počkej. Já se živím jako řidič popelářského vozu. Já se živím tím, že prodávám prsátka.